Dobrý den, milí diváci. Jsem ráda, že jste s námi i ve sváteční den. Začíná deník brněnské jedničky. Vozovna pisárky, která vypravuje denně mnoho tramvají a zajišťuje tak chod veřejné dopravy v Brně, slouží svému účelu už více než 100 let. Po tak dlouhé době fungování vzniklo více problémů, se kterými se město musí vypořádat. První fáze modernizace spočívala v rozšíření kolejiště pro odstavení tramvají o více než 500 metrů. Ve druhé fázi, která byla zahájena, město řeší nedostatek času a prostoru na čištění i technickou kontrolu vozu. Podmínky k této práci v otevřené hale nevyhovují. Dopravní podnik chce proto vozovnu rozšířit a vytvořit tak lepší prostředí pro tramvaje i pracovníky vozovny. Co se týče nové haly, tak ta bude stát jako mimo tuto vozovnu, protože problém je samozřejmě ten, že se to všechno bude dělat za provozu a že my vlastně tu vozovnu prostě budeme používat dále. To znamená, ty nové věci, nové technologie budou vznikat vlastně vedle této vozovny. Nová hala není jediný bod programu modernizace. Třetí fáze zajistí lepší manipulaci tramvají ve vozovně. Vznikne vratná kolejová smyčka, která vlastně de facto odstraní jeden technologický problém, a to je, že my musíme ty tramvaje jezdit otáčet na Mendlovo náměstí, protože na rozdíl od vozovny Medlánky, což je druhá vlastně tramvajová vozovna, tak zde je vlastně ta vozovna jenom jednostranná, to znamená, ty pozice se musí couvat. Je to docela věda a posunovači, kteří to mají na starosti, jsou v podstatě takový malí logisti. To znamená naprosto jednoznačně, že nám pomůže vratná smyčka pro kompletní manipulaci ve vozovně. Modernizace nejstarší vozovny dopravního podniku vyjde zhruba na 400 milionů korun. Podle předpokladů by hotovo mělo být do 2 let. Práce na Dominikánském náměstí se blíží ke konci. Oproti původnímu plánu se ale jeho podoba bude mírně lišit. Kvůli archeologickým nálezům nebude možné vysadit stromy před pasáží Jalta. Po dohodě s památkáři budou 4 už několikametrové platany velkokoruné, umístěné přímo uprostřed náměstí kolem zatím neurčeného vodního prvku. Dalších 6 stromů pak přibude v dolní části náměstí. Rekonstrukce jde podle plánu a pokud se podaří stihnout i ten termín poloviny listopadu k vysázení těch 4 velkých platanů v té centrální části, tak od poloviny listopadu vlastně by mohly být už instalovány postupně stánky pro vánoční trhy a všechno by mohlo klapnout, takže na Vánoce lidé si opět užijí tu atmosféru Dominikánského náměstí. Bavorský Oktoberfest je známý jako největší pivní festival na světě. Koná se v Mnichově a trvá obvykle 16 dní. Jeho podstatně zmenšenou verzi s názvem Oktoberfest na Zelňáku můžete právě navštívit v Brně. Festival zahájilo naražení soudku piva speciálně připraveného pro tuto akci. Sládci jej sice uvařili v českém Počtejně, receptura ale odpovídá bavorským speciálům. Ta piva jsou speciální tím, že jsou vařená už v březnu, německy je to Märzen, a potom vlastně zrají až do Oktoberfestu, který se koná koncem září, a tím pádem jsou to taková ty pšenata piva jsou 13 a jsou silnější. Kromě ochutnávání tradičního německého piva čekají návštěvníky festivalu také další akce. Na nepřízeň počasí jsou pořadatelé připraveni. Lidé se nemusí bát ani nepřízně počasí, protože se můžou schovat ve velkém stanu, kdyby pršelo. Do tupláku si lidé mohou nechat načepovat pivo z dalších 5 německých pivovarů, které nabízí stejně kvalitní produkty jako na původních slavnostech v Bavorsku. No, jelikož to odpovídá německému zákonu Reinheitsgebot, který je o vaření piva a je to vlastně čistota piva, tak se tam dává úplně jednoduše jenom slad, voda a chmel. Hektolitry piva jsou připravené až pro více než 5 000 návštěvníků, kteří budou moci přijít nejpozději v neděli 30. září. V rámci oslav 100 let od založení Československa se ve čtvrtek v DRFG aréně utkala domácí Masarykova univerzita s celkem ze slovenského Trenčína. K vidění byl nejen kvalitní hokej, ale i bohatý doprovodný program spojený s oběma státy. Hokejová DRFG aréna nepatřila tentokrát extraligovému, nýbrž univerzitnímu hokeji. Ještě než se oba vysokoškolské týmy do sebe na ledě pustili, tak si diváci mohli prohlédnout artefakty spojené s historií československého hokeje. K vidění byly poháry, medaile i dresy z mistrovství světa nebo hokejová výzbroj napříč časem. Lovci autogramů si také přišli na své. Mohli ukořistit podpisy aktuálních hráčů Komety i klubových legend, ale i mužů spojených s reprezentačními úspěchy. Univerzitní hokej vidím po dlouhé době. Viděl jsem jeden zápas v loňském roce, tak se na to těším. A
a uvidíme, jak mají kluci natrénováno. Zápas HC Masaryk Univerzity Brno proti Gladiátor Trenčín, který reprezentuje Univerzitu Alexandra Dubčeka a Vysokou školu managementu v Trenčíně, nabídl svižný hokej, plno pohledných akcí a celkem 11 branek. Po ledě jezdili zajímaví hráči. Domácí branku hájil izraelský reprezentační brankář Nir Tichon, kterému přijeli fandit i jeho krajani. V obraně mu pomáhal Peter Pucher, syn slovenského útočníka, který si v České republice zahrál za Pardubice, Kometu Brno a Znojmo. Myslím si, že je to v oveľa ohľadom zrovnateľné s druhou ligou. A já jsem si to parádně užil, teda jakože fanoušikové byli výborní, teda to musím poděkovat a super. Jako první se gólově prosadili hosté ze Slovenska, ale hráči Masarykovy univerzity rychle vyrovnali a diváci si to náležitě užili. Skóre se nakonec zastavilo na stavu 7-4 a Brňané tak do letošní sezóny Evropské univerzitní ligy vstoupili vítězně. V plánu ale mají vyhrávat i nadále. Chceme jít v playoff určitě dál než minulý rok a kdyby se poštěstilo i to finále a třeba vyhrát ten pohár, vůbec bychom se nezlobili za to. I v další zprávě zůstaneme u hokeje. 22-letý hokejista Václav Karabáček se po 5 letech vrací ze zámoří do České republiky, konkrétně do Brna. Šikovný útočník patří ke stříbrné partě české osmnáctky, která v roce 2014 získala po dlouhé době první a zatím poslední medaili z juniorského šampionátu. Nyní Karabáček poprvé v kariéře okusí českou nejvyšší soutěž, a to v dresu Komety. A co od nového angažmá očekává? Jsem rychlej brusář, tak musím hodně napadat, sbírat kotouče, těžit z chyb hráčů a pomoct mojím spoluhráčům v toku, taky v obraně. První možnost ukázat své kvality bude mít čerstvá posila Komety už v sobotu v Pardubicích. Poprvé před domácími fandy si zahraje v neděli od 18 hodin a 20 minut proti Třinci. Rušný sváteční víkend čeká baseballisty z brněnského týmu Draci. Místo odpočinku se zaměří na rozhodující utkání o mistra republiky Czech Series. Draci se dostali do finále po 24. z toho 21krát brali titul mistra České republiky. V roce 2011 byli stříbrní za Technikou Brno a v roce 2015 padli proti Kotlářce Praha, také až ve finále. I letošní souboj o nejlepší tým sezóny je pro brněnské Matadory výjimečný. Je to finále a každý finále je výjimečný už vůbec tím, že prostě je to teďka, co nás čeká to nejlepší, co může být. Prostě těšíme se na to, bude to obrovská výzva, loni jsme s Erou zbojovali, podařilo se nám vyhrát a věřím, že se nám to podaří letos. Ostrava loni Draky hodně potrápila, ale Brňané využili svých zkušeností a radovali se z poháru pro mistra republiky. Letos proti ním stojí stejný soupeř a opět bude velmi silný. Já očekám určitě vyrovnaný souboj, stejně tak jako loni, protože oni jsou velice kvalitní týmy, když statistiky můžou třeba hovořit teďka pro nás, ale to play-off je úplně jiná soutěž a myslím si, že ta série bude opět vyrovnaná, bude se rozhodovat pouze v maličkostech a ten vítěz předem prostě není jasný. A co od soupeře očekávají hráči? Kvalitní startovací nalazovače a potom také kvalitní line-up nebo palkařské pořadí a jak dobré kontaktní palkaře, tak taky se silovým potenciálem, takže obrovská vyrovnanost. Série začíná prvním utkáním v pátek od 19 hodin v Brně. Druhý den jedou Draci do Ostravy a v neděli budou hrát opět doma. První nadhost poletí v ten den s úderem 14. hodiny. Deník brněnské jedničky je u konce. Budu se těšit zase příště. Na viděnou.